Už teď existuje počítač na bázi umělé inteligence, který dokáže předpovídat výsledky soudních řízení lépe než člověk. Co kdybychom jednou tento proces rozhodování nechali na strojích? Odpověď neznáme, ale jedno je jisté. A to je to, že nejnovější technologie, jako je právě umělá inteligence, robotika nebo internet věcí, budou mít dramatický dopad na fungování společnosti. V kontextu umělé inteligence se také často mluví o bodu technologické singularity, kdyby stroje byly chytřejší než lidské bytosti. Kolem toho panuje spousta nejistoty i negativních scénářů. Ale jsou tady i pozitivní. A jedním z nich je koncept společnosti 5.0, který byl v lednu 2019 prezentován na Světovém ekonomickém fóru v Davosu. Společnost 5.0 je technologická společnost, ale ve službách člověka. Má tři cíle. Jednak zvýšit inovativnost a konkurenceschopnost organizací, odvětví a států. Za druhé zvýšit kvalitu života člověka. A za třetí vyřešit problémy ohledně sociálních rozdílů a udržitelnosti. Společnost 5.0 se bude od té současné lišit v pěti hlavních oblastech. Jednak to bude posun od důrazu na efektivitu k většímu zaměření na kreativitu, tvoření hodnoty a řešení problémů. Za druhé, individualizace bude novou mantrou. A zapíše se to nejen do způsobu myšlení a chování lidí, ale i do celých systémů, jako je třeba vzdělávání nebo zdravotnictví. Třetí posun je o decentralizaci. Nejnovější technologie umožní výrazně většímu množství lidí se realizovat, což povede ke snižování sociálních rozdílů. Za čtvrté dojde k posílení odolnosti. Decentralizace a nejnovější technologie nám dají nové možnosti, jak předvídat a připravovat se na nepříjemné záležitosti, ať už se to jedná okolo našeho zdraví nebo přírodních katastrof. Pátý posun je v udržitelnosti. Současné modely fungování mají velmi negativní dopad na životní prostředí. A nejnovější technologie nám nabídnou efektivní řešení, které jednak povedou k udržitelnosti a zároveň nesníží kvalitu našich životů. Nás v Atairu velmi oslovily myšlenky společnosti 5.0. Jméno Atairu znamená partneři na cestě za něčím novým. A společnost 5.0 totiž není něco, co přijde samo, ale je to potřeba spolu vytvořit. A k tomu je nutná změna chování a myšlení lidí a především lídrů. A proto jsme přišli s Atairu konceptem Leadershipu 5.0. Vydejte se na cestu s námi a podívejte se na další video o Leadershipu 5.0.